Vůbec nic. Tak to nemůže být normální. No dovol. Děkuji vám. Hele, někdo přišel. Dobrý večer. Vítám vás. Dobrý večer. Podívejte se, on vám nic neudělá. Tak už jsem to rozjel. Pojďte. Pardon, prosím. Tak koukám, že svět je strašně malý. Pane Beznoska, co vy tady? Tady mě říkejte doktore, ale jinak jsem tady jako doma. Zdenečku? Ano. Že mi otevřeš kavár, vy. To je skvělá myšlenka, Moničko, pardon. A taky šampaňský. Erichu. Ano. Karle, pojďme. Dobrý večer. Silencium, přátelé. Dovolte, abych vám představil manžele Novákovi. To je pan Schwarzhuber, uhlí, Cox, brikety, doktor Skřivánek, zuby, dásně, čelist. Paní Skřivánková, promovaná osvětová pracovnice. Skřivánková. Paní Schwarzhuberová, ovoce a zelenina. Vlasta, těší mě. My se přece známe. A odkud? Přece z módní přehlídky, že? Z módních přehlídek. Jo, no. Ale tohle se dělá? Tohle se dělá? Edvarde, tohle se nedělá. Odejdi, Edvarde. No, dírka tam je. Nedáte si něco k pití? Whisky, koňak, víno. Rebičky. Prosím, můžu zakusnit. Veselek.